Dobrý den, doufám, že se slyšíme. Také vás vítám na letošním setkání. Koukal jsem na seznam uživatelů, většinu z vás znám, takže vy znáte i mě. Takže mým úkolem je dnes vám představit novinky Surfcamu Traditional verze 2022. Pokud se podívám na výčet těch novinek, tak samozřejmě doznaly nějaké aktualizace, jak uživatelské prostředí Surfcamu, tak vnitřního jádra, překladačů a samozřejmě jsou tam novinky i ve verzích NC Simu a editoru. Ta největší novinka, která tam samozřejmě je spjata s tím Surfcamem, bylo to, že je součástí vlastně ta instalace toho designeru, který vám představoval můj kolega, takže to vám už ukazovat nebudu, budu ukazovat ty ostatní novinky, které se týkají tohoto softwaru. Pokud přejdeme už na jednotlivé body, tak součástí vlastně, nebo v instalaci se doznala novinka toho, že společnost Hexagon ukončila podporu systému Windows 7 a Windows 8.1 pro všechny své produkty. Systémy nyní podporují operační systém pouze Windows 10. Takže doporučuji všem uživatelům, kteří uvažují o instalaci této nové verze, přejít i na novou verzi operačního systému. Abyste mohli přejít a uvažovat, tak samozřejmě musíte vědět, že všichni, kteří mají minimální platnost aktualizačního servisu do 30. dubna 2021 nebo starší, mají nárok na tuto verzi. Jednoduše to lze zjistit tak, že si zapnete svůj licenční manažer a zde maintenance expiration datum, se dozvíte, jak máte platnost své podpory. Takže pokud to bude například říjen, 18. října 2021, bez obav můžete přejít k instalaci této verze nové. Při instalaci se dochází instalaci, automatické instalaci i designeru a NC Simulu. Samozřejmě uživatel může zvolit to, že tyhle ty dva produkty nechce, ale předpokládám, že se takový uživatel nenajde a bude chtít tyto produkty tam mít, takže stačí mít nechat zaškrtnutý a současně vlastně se nainstalují při jednom kroku, což v minulých letech vlastně ten NC Simul musel být doinstalován samostatně, tak tentokrát už je to součástí vlastně té jedné instalace, což je výhoda pro ty uživatele při té instalaci. Společně s aktualizací systému dojde i aktualizaci CLS manažera licenčního, kdy je nainstalována verze 2022, tak aby bylo zajištěno správné licencování. Pro uživatele, kteří mají síťovou licenci, je potřeba říct, že je potřeba zaktualizovat správce licencí na jejich serveru na novější verzi, verze 9.7 by měla být ideální, je dostupná po instalaci Surfcamu na daném úložišti program Files, Hexagon, Surfcam 2000 a Security, tak tam najdete tuhle toho správce licencí na ten licenční server. Další novinkou je aktualizace uživatelského prostředí Surfcamu, kdy nám přibylo tlačítko pro volby při importu SolidWorksovského formátu, případně Parasolidu. Máte možnost nastavit podrobnější parametry toho, čeho chcete
to, co chcete upravit. Tahle ta volba byla dříve dostupná pouze v nastavení možnostech vlastně SurfCamu, tak teďka to můžete dělat automaticky při tom importu. Je to takový zjednodušení. Společně s tím nám přibyla do tohoto menu zatržit to, zjednodušit a opravit. To by mělo u problémových modelů zajistit lepší překlad a zajistit vlastně korektnější model. To načítání potom trvá trošku déle, proto doporučuji to opravdu dělat jenom, nebo mít zaškrtnutý jenom u těch modelů, které jsou problémové. Tuhle tu volbu si samozřejmě ukážeme v následujících pak ukázkách. Aktualizace vnitřního systému, byly aktualizovány knihovny výpočtového modulu, výpočtový CAM modul pro dvou ose a tří ose obrábění byl aktualizován na nejnovější verze programových knihoven. Ty obsahují mnoho vylepšení, včetně rychlejších výpočtů při zpracování drah nástrojů. Já jsem zkoušel na tomto díle přepočítat operaci waveform na staré verzi a nové verzi, jak vidíte, tak tam byla úspora nějakých 23%. Máme informace, že u některých dráh by to mělo být až 50%. Takže určitě pro ty kteří, z vás, kteří hrubujete pomocí waveformu, tak byste si měli zkrátit dobu výpočtu díky nové verzi. Jsou aktualizované zpracování grafiky, obsahuje několik architektonických aktualizací jádra ve vztahu na grafické zobrazení, například vylepšení vykreslování a zobrazení těch jednotlivých dráh. Na tom teda pracovali vývojáři, tak aby vlastně nedocházelo k nějakým problémům. Součástí vlastně nové verze byla i aktualizace nástroje pro migraci, kdy přibyly novější převodové skripty pro snadný přechod na novější verzi. Možná se to týká takových těch základních věcí, jako je šablony, knihovny nástrojů, ty uživatelské postprocesy, které mnozí z vás máte, tak samozřejmě ty se musí převádět ručně tak, aby se změnila ta cesta, která vede k těm starým procesorům. Správce licencí také doznal určité vylepšení a je to v tom, že správce licencí byl dříve možné volat pouze přes menu, které vidíme vlastně na obrázku. Nově by měla být správce licencí dostupný i z prostředí SurfCamu přímo přes položku nápověda správce licencí, takže to jakoby zkrátí tu dílku toho hledání toho správného správce licencí. Síťové licenční moduly pro nové verze doznaly také změn, kdy uživatelé síťových licencí mají ty licence rozděleny na například licence 3-osí Advanced Edition, 4-osí a 5-osí moduly, takže každý uživatel si pak může nakonfigurovat tu svoji konfiguraci, kterou zrovna potřebuje a může ty ostatní moduly nechat svým kolegům k dispozici, když je nepotřebuje. Už to není spjatou s tou jednou licencí, kterou zrovna si vybere. Aktualizace překladačů jako každý rok samozřejmě doznává aktualizaci. Největší změna tady je překladač Parasol Reader, který byl vylepšen pro lepší výměnu dat a stabilitu importu. Tento aktualizovaný překladač má několik nových vylepšení spolu s celkovou vlastně přesnostní překladu. Díky aktualizované podpoře hladin by si nyní soubory měly zachovat
barevné schéma, které odpovídá původnímu CAD modelu. Zase ukážu praktickou ukázku, kdy načtu díl do verze 2020 a do verze 2022, tak abyste viděli rozdíl. Já asi teďka přejdu k té ukázce jednotlivých věcí, které jsem zmiňoval. Zapnu si verzi 2022 a ukážeme si tady ty věci, o kterých jsem mluvil. Například vyvolání správce licencí přímo z prostředí Surfcam, volbu při otevřít, tak tady mám nové tlačítko volby, které mi dá možnost nastavit to nastavení. Tady je ta položka zjednodušit a opravit. A nyní přistoupím k tomu, že si načtu připravený model desky ve formátu Parasolid. Otevřu tuto desku tak, aby bylo vidět, že vlastně veškerý barevný schéma, které bylo nastavené v SolidWorksu, tak se mi přenese do toho prostředí Surfcamu. Pokud to samé udělám v Surfcamu 2020, začnu otevřít stejný model, tak je vidět, že se tam ty barvy nepřenesly, takže tady je určitě přínos nové verze vidět. Navřu a přesunu se nazpátek do prezentace. Aktualizace překladačů, který tu máme, samozřejmě jako každý rok doznala změn, takže podporuje novější verze. Jak vidíte, tak tady je například formát VDF, což je vnitřní formát designéru, který samozřejmě je podporován a je možné ho načítat do tradičního Surfcamu. Tak, to byl výčet takových těch vnitřních a vnějších vylepšení Surfcamu. A nyní už k tomu NC Simulu, který je součástí teďka instalace a mají vlastně na ní, k němu přístup všichni uživatelé Surfcamu. Samozřejmě je to nová verze 2022, která nám přináší kompletně lokalizované prostředí. V minulým roce jsem měl vlastně ukázku a nějaký seznámení, seznamoval jsem vás vlastně s možnostma toho NC Simulu, tak tam byla ještě vlastně anglický prostředí, tak dneska je všechno už česky, takže je to jednodušší pro všechny nové uživatele. NC Simul podporuje možnost načítání upínek z více hladin, takže v hladinovém manažeru, manažeru operací si zvolím, které hladiny jsou upínky a ty jsou pak přeneseny do NC Simulu, ukážu na té živé ukázce. Nově máme informaci, že vlastně NC Simul bude podporovat soustružení ze Surfcamu. Mám připravenou jednoduchou ukázku. Tam je ten vývoj teprve v počátcích, takže vidíte sami, jakým způsobem dochází k obrobení. Mám tady výčet veškerých věcí, které NC Simul vlastně podporuje pro Surfcam, ať je to simulace dráhy. Pozor na to, není to NC programu, ale to přímo toho vnitřního formátu Surfcomu. To v podstatě vy nemáte ve stávající verifikaci možnost kombinovat simulaci dráhy s verifikací. Tady v tom NC Simulu to je zobrazení polotovarů, upínek, podpora dvouosého, tříosého, pětiosého oprábění, následného měření zverifikovaného dílu,
porovnání, kde nám řekne, jaký části modelu ještě nebyly obrobeny a možnost řezů modelu. Tak, já nyní přistoupím k ukázce, které jsem si pro vás připravil. Otevřu jednotlivé díly. Ať už jsou to dvouose, tříose nebo pětiose a ukážeme si vlastně funkčnost přenosu drah a verifikaci jednotlivých drah v prostředí. Tady mám připravené díly na více ose, nebo čtyřose indexované obrábění. Obrábím tam kompletně všechny díly v jedné sekci, takže vlastně využívám obrábění k více počátkům. A v případě, že si zvolím teda možnost simulovat, dojde ke spuštění NC simulu a k přenesení veškerých potřebných komponent z dané sestavy nebo z daného projektu do toho NC simulu. Ať jsou to polotovary, svěráky, ten držák, vlastně ten tombstone, včetně těch dráh. Takže pokud se přiblížím k tomu modelu, vidím vlastně ten daný model, můžu si skrýt polotovar, zobrazit si díl, podívat se vlastně, jak jsou ty dráhy na tom modelu vykresleny. Můžu si samozřejmě skrýt dráhy, tak abych se přesvědčil o tom, že všechno je v pořádku. A nyní se vlastně odsimulujeme jednotlivé obrábění, asi tak dám do vzdálenějšího pohledu. Zobrazím si ten a spustím dané obrábění. Tak, už nám obrábí tady fréza. Postupně dochází k obrobení toho těch jednotlivých dílů. Samozřejmě si můžu zvýšit rychlost verifikace. Teď nám to obrábí z druhé strany a dochází k postupnému obrábění toho dílu až do finálního obrobení. Tak, pokud se přiblížím, mám možnost si zkontrolovat, případně porovnat model, jestli je v pořádku, jestli je všechno obrobeno tak, jak má být. Do podrobnějšího komentáře NC Simulu nebudu zapředat, jednak jsem to říkal minulý rok a stejnou ukázku bude mít i pan Verbický později, takže předpokládám, že něco dalšího také zmíní. Takže já zavřu tento díl a přepnu se nazpátek do Servcamu a spustím si další svůj díl, který mám pro vás připraven. Tentokrát je to tříosý díl. Potom jsem si vlastně připravil už dráhy tady, kdy tady mám waveform, dokončení a zbytkové dokončení. Tento díl je asi nejdříve zverifikuju ve standardní verzi verifikace, kdy se budu snažit o co nejrychlejší vlastně verifikaci, takže použiju tadyhle ten mod Turbo a nechám si zverifikovat vlastně ten díl tak, aby se mi zobrazil tý finální verzi co nejkratší vlastně možnou dobu. Ta verifikace trvá něco kolem 40 sekund. Takže tady si chvilku počkáme, než se vlastně stane finální vlastně ten tvar. To vlastně nejjednodušší způsob, nejrychlejší způsob, jak dosáhnout toho, abyste co nejrychleji získali nějaký přehled, jestli je všechno obrobený. Na těch složitějších dílech v podstatě vám nic jiného ani zbývá, protože ta verifikace trvá pak nepřiměřeně dlouho. Tak už dochází k tomu dokončování.
Tak. Pokud se k takovému dílu já teďka přiblížím, tak vidím, že vykreslení není úplně kvalitní. A pokud ten díl i porovnám a budu chtít zjistit výsledek toho obrábění, tak je vidět, že to je dost nepřesné a málo vypovídající. Já teďka to samé se budu snažit udělat v tom NC Simulu. Takže si zapnu NC Simul a udělám v podstatě co nejrychlejší simulaci, verifikaci toho obrábění. Tak, jenko si počkáme. Spuštění vlastně externí. Tak, dobrý výsledek. Můžeme si zazoomovat, schováme si dráhy, schováme si díl, nastavíme si verifikaci na co nejrychlejší průběh a zmáčkneme simulaci. Ve spodní části vlastně vidím průběh té simulace, takže si můžu udělat představu, jak dlouho mi bude ta simulace vlastně trvat, ta verifikace. Podle toho samozřejmě se můžete zařídit. Už to nejsou hodiny, teda, kdybyste mohli využívat k tomu, aby jste zjistili, jak je na tom ostatní programování, které jste předali třeba na dílnu, tak byste se šli projít, tak dneska samozřejmě ta verifikace tady v tom případě trvá asi 50 vteřin, tak je to tak na kouknutí z okna, zkontrolování počasí. Za chvilku dostaneme výsledek. Dobíhá a dojde k zobrazení vlastně toho výsledného tvaru, který bude odsimulován. Tak, je to tady. Takže já si můžu zase natočit model, přiblížit se na dané. A jak vidíte, tak tady je mnohem lepší kvalita zobrazení než u toho předchozího vlastně té verifikace. Stejně tak, pokud porovnám ten model, tak vidím ty jednotlivé místa, které jsou problémové, mnohem lépe než u té standardní verifikace. Tak. Zavřu toto a přejdu k simulaci více osé dráhy. Kde mám připravenou jednoduchý díl. Rovnou pustím simulaci. Mám tam obrábění vlastně na čisto těch boků a té tvarové spodní plochy. Můžu si přiblížit. Schovám si polotovar, zobrazím si vystínovaný model, můžu se podívat na ty dráhy, které tady mám. Vpravo vidím vlastně ten program, který se mi načetl z toho SurfCamu. V případě, že se přemístím v programu někam do nějakého místa, tak se mi přesune model nebo ta fréza na to dané místo. Stejně tak, pokud ťuknu na tu dráhu, přemístí se mi ten suník v té dráze na to dané určité místo. Pomocí šipek tady mám možnost si posouvat tím nástrojem tam, kam potřebuju. Tak, teďka spustím plynulejší obrábění, tak aby bylo vidět vlastně to dané obrábění v těch pěti osách, takže vidím, jak se mi nástroj postupně natáčí podél těch ploch
které mám. Tak, já to přeruším. Tady jsme se podívali na tu pětiosou operaci a následně si ukážeme ještě obrábění nebo simulaci toho soustružení. Tak, přepnu se, načtu si připravený soustružnický díl. Mám připravené dvě operace, pouze přerovnání čelní plochy a podélné obrábění prozatím. A stejně jako u těch vašich předchozích dílů si spustím simulaci, tak aby se mi došlo přenesení vlastně toho dílu. Toto je simulace. Víte, že ten přenos je mnohem, spuštění je mnohem rychlejší. Vždycky záleží na tom, kolik komponent přenášíte do toho NC simulu. Takže já se přiblížím tady tomu modelu, můžu si schovat polotovar, vidím tam tu dráhu, soustružnickou dráhu, pokud mě rozčilovaly tyhle ty šipky směru otáčení dílu, tak si je můžu schovat, vystínovat si model a mohl bych si i spustit tu simulaci, tak abych viděl vlastně průběh toho soustružení. Tady na tom právě ty vývojáři teďka aktuálně nejvíc asi pracují, co se týče NC Simulu a Servcamu, takže uvidíme, v jaké míry nám to odladí. Tak, pokud porovnám model, vidím vlastně krásně obrobený díl. Tak, zavřu a přejdu na další ukázku, která se tentokrát bude týkat novinek v editoru NC. Editor NC někteří z vás používají, já ho doporučuji používat většině těch uživatelů, těm programátorům. Zjistíte tam v podstatě korektnost vygenerované dráhy, protože si můžete vykreslit tu dráhu a zkontrolovat si vlastně její správný průběh. Vidíte, že tady, že došlo k některým vylepšením, jakože je to 64-bitový program, už ne 32-bitový, takže je mnohem rychlejší, zabírá méně místa v paměti, takže pro ty, kteří mají méně výkony, počítač určitě novinka. Jsou tam vylepšení změn uživatelského rozhraní, máme tam možnosti změny stylu jednotlivých oken, vylepšení vykreslení, šipkama můžeme vlastně jednotlivý dráh nebo jednotlivý ten nástroj řídit a tak dále. Ideální bude, když si zapneme editor NC, tak aby jsme viděli vlastně změny. Tady v levé části obrazovky je vidět vlastně NC nebo edit NC ve verzi 2020, tady vpravo ve verzi 2021, ne, 22 už v tomto případě, ale je vidět, že vlastně už i ikonky doznaly nějakých změn tady v tom prostředí a po načtení vlastně toho mýho vzorového programu si můžeme podívat na další novinky. Tak tady vidíte, že vlastně nám to nabízí jenom jednu dráhu. Tady, já si to musím dát níž, máme možnost vlastně víc drah, které jsou k dispozici. Tak. Takže vidíte tady už rozdíl i v grafice, pokud si vykreslím dráhu v verzi 2021, případně pokud si vykreslím dráhu já jsem si tady načet soustružení, tak vidíte, že to umí. Já si tady načtu radši to frézování. Tak lens. A nechám se vykreslit frézování. Tady vidíte, že vlastně už i to grafické znázornění toho programu je trošku jiný.
Na tom panelu je vidět, že došlo k přeskupení jednotlivých položek, ať už je to posuvník, který nám dává možnost rolovat vlastně v tom programu, tak je tady i posuvník rychlosti, kdy ve staré verzi jsme měli jenom několik možností nebo rychlostí přehrávání. Teďka už je plynulý vlastně ten posuvník a máme možnost vlastně řídit tu plynulost mnohem lépe. Máme zde možnost vlastně rolovat tím programem po pořádcích, tady díky těm dvou šipkám, to jsme ve staré verzi také neměli. Došlo k přeskupení některých panelů, příklad tyhle ty dva panely nahoře, dříve jsme měli pod volbou zde, tak teďka už je k tomu vlastně možnost přímo tady. Další novinkou byly ty změna stylu vlastně toho NC editoru, takže pokud se přepneme do vzhledu, máme zde na výběr vlastně několik přednastavených vzhledů, například pro ty, kteří mají rádi tmavý prostředí, tak se zde můžu vlastně jednoduše překliknout. Jde k přenastavení vlastně toho editoru do toho tmavého prostředí. To je asi k tomu editoru všechno z té praktické části. Ukázku jsem provedl, takže za mě je to dneska ne všechno, protože ještě budu mít jeden bod, ale děkuju teda za pozornost. A uvidíme se po obědě. Já budu teda předávám slovo panu Klimentovi, aby vás provedl další částí našeho programu.